uzavěry, Hozene? Rádi mi máš uzavěrky, nebo ne? Můžeš přímo rovně, ale bacha, je tam tak metrova... Je tam tak... Jo, budu muset jít brambory. Jo, brázdy, Věko, pane. Já hoď rampu nebude. Počkej, pojď. Ale to vás zkušit. Tam hraje, tak se bavíš. Tam už spotřebu, dobře. No. Tam hraje na tom krásná. Tak jde do toho? Já jsem to čekal, co udělám. A tam je větší. Není problém. Není problém. Je tam Jura. Je tam Jura, to jo. Tam už bylo. No to jo. Tady si zůstal, že? Jde tam i rovně? No, no jak, maximálně tam zůstane. Rovně! Rovně! Pořádně to rozjeď! Stoj! Konečně jsme našli limit. Marta, je zvedek vylízat, navíjat. Tak kluci, poprát. To je ono to vypadá takhle řekli, že? Ale. Strom, musí počkat. Co to jako udělal, jako no? Musí počkat. Kluci, nechcete masky? Vyhoďte ty cigara! No já bych vycouval tam odsa. Na strom. Ani tam, ani tam. Vycouval. Ty jdi špatně. Teď to není ani na navíc. Teď je to na motorovou pilu. Teď je to na motorovou pilu. Se nechcou točit, jako pár. Kola doprava, kola doprava. Teď už to pojede. Asi. Tady si ho cítím. Kde jsou ty rukavice? Na tvojí autě. Počkej, já tě ho dáčím.